knížka odměna. Já se vždycky strašně těším, když budu mít volnou chvilku, že si vezmu nějakou knížku, zajdu si ji koupit nebo si vytáhnu z knihovny, co jsem ještě nestačila přečíst. A většinou, když jedu na dovolenou, tak si nejtěžší věci, co mám v kufru, jsou knížky, protože strašně ráda se ponořím jako do světa, kde mě autor provádí nějakým příběhem, kde se dozvídám nové věci o životě, čerpám z toho samozřejmě i zkušenosti, ověřuju si nějaké věci, které sama nějak cítím, které sama nějak prožívám. A když buď ten autor se mnou rezonuje, nebo já rezonuju s tím, tak je to bezvadný. Samozřejmě, že se nechávám unášet i v literatuře, která je dobrá detektivka nebo tak, a nechtěla bych to prožít, ale zase ráda si při tom odpočinu.